Také máte v těchto dnech lepší náladu? Pravé jarní počasí totiž dokáže lehce navodit. Praha je optimisticky naladěna a láká nás na místa tisíckrát navštívená a přesto v tomto ročním období vždy něčím nová. Hřejivé sluneční paprsky svádějí k příjemnému odpočinku či pokusu o opalování a příroda nám k tomu pořádá módní přehlídku pestrobarevných květů. Zkrátka, jaro se představuje v předvelikonoční Praze v plné kráse a o svátcích jistě i vy půjdete alespoň na procházku, třeba na Karlův most, co říkáte?